Zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou Ivanou Heraltovou. Ano. Děkuji. Táží se vás, paní nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným Michalem Hájkem. Ano. Děkuji. Jsi jako lék, když něco bolí, ostrov, kde smím zapomenout. Jsi jako proud vody, když hoří, andělskou náručí otevřenou. Jsi tajemstvím, co pod polštářem ukrývá, tím poselstvím, co tiše